Právě Dužík bude své pozičnou a zvejko tam přilétl Lukáš Hemilon to vrodil. A to jsou moje právě zvědějí, a to je zvědějí, Štěrba s Jatkem Jaurem v čoku velmi natěsno. Ještě se snaží, jak se dá. Jatek Jaurem tam, tam mi prstí blokuje, je to ještě výrazně rychlejší, ale Jom dělá zatím naprosto dobrou práci. Si fair play, nebo ideální stopu. A teď už je Šerma plochou z navnitře. Tam moc místa nebylo. Tomáš Lejdo. Tomáš Krotě, můj stále draží, drží Jiří Hoštěrku. Další pokus se snahy a snahy Jirky Štěrny dostupce dopředu, už tam lítají nějaký plasty z vozu Volkswagenu a Jirka Štěrna stále nestrácí chuť na pozici Hradka Jona, že by teď znova, teď to hodně dobře přikryl právě Radek Jan. Jirka Štěrna bude muset pohádíc. Ještě dobře kolo, dopojete je to na Šmigu. Zpohádíte jízdy. Šmigu tu stejně tak Lukáš Hemilon to krotil a pan Nástavce. Opět se našli Radek Jan moc nemazal, ale je to nádherný souboj stát a potrče bok po boku na sebe. Opět dobře trefené brzdy Radka Jona. Ale sympaticky se Jirka Štěrba naprosto nevzdává stále. Věří, že jeho šance ještě žije, i když těch metrů už je málo. Šachovicová volika, Tomáš Lejdl, tak Lukášem Krotilem na třetí místě dojde Lukášem. Myslím, že se asi nespokojíme